Zdravím všechny a dneska se podíváme na to, jak lítat ve funku, vlastně legálně, a ukážeme si ten triček, jak na to jinak kredit, bude v popisu videa. Chceme si ke zdi a vyskočíme, nesmíme teda držet mezerník, jinak nás to přitáhne. My potřebujeme vyskočit a ve stejný moment, kdy se přitáhneme, tak položit schody. Asi nějak takhle. Tak díky za sledování takového kratšího tutoriálu, doufám, že se líbilo a můžeš klidně hodit like a použít to pro creator HOTNEMO. Díky moc.